OK, unboxing chat. Ty pičo. Já nemůžu mluvit prostě, co? Fakt. 6kilový unboxing. Já ani nevím, kámo, co mám k tomu říkat, vole. Já taky nevím, vole. Já nevím, jestli v těch podmínkách tam vůbec něco mám říkat, vole. Ty se kdo dabuješ na Já louku? tam mám dát, vole, odkazy, že jo, a takový píčoviny. Na ty produkty, vole. Ty pičo, abych neprořízl nějaký predliky, jo. Ty pičo, tak pojď. Pičo, vole. Kurva, to budu muset celý vypípat. Tak pojď. OK. Asi boty tady máme. Aha. Aha, to je takhle zabalený, jo. OK, tak tohle jsou moje boty. Koukám, že tady to je trošku roztrhlý. OK. OK, danky nějaký tady máme. OK, vypadají docela dobře. Jo, prostě podrážka, všechno. OK, styčink je docela dobrý. Kámo, šáhni si na ty kaničky, kámo. Tak ty jsou dobrý, jak se... louký. Počkej. No. To je prostě, kámo, asi kůže, no. Ty pičo. No něco se vystřihne, če? Tak čekal jsem ale větší jazyk, kámo. Ale já nevím, jak to má být u real. Počkej, je to správná velikost. Tam ty čuráci dali, vole. Jo, 42. Já se zkusím, kámo. Fakt. A nebo já si tady nechám. Ty krávo, tak ty jsou hustý, kámo. Tady to se mi třeba strašně líbí na té botě, kámo. Tady o ty detaily, ty vole... Je to vůbec fake, kámo? Teď druhá bota, jdem se podívat, jestli je nějak poničená. OK, don't eat. To je asi všechno z toho. OK, tady máme trošku promáčklý toolbox, ale to se asi narovná. Jo, to jsou prostě stejný danky, vole, jak jsem měl minule, že jo? Nice. Se asi velký zkusím, no. Bro, jak to video chceš mít takový dlouhý, už máš 3 minuty Fakt? skoro, jo. A jak to se sestříhá, ne? No jako jo, ale jsi u první věci, Bíčo. OK, no tak. Další věc, vole. No, tady máme Jordany, myslím si, že 4. OK, udělej detailní záběr, kámo. Fakt. OK, nevypadají vůbec špatně. Jo, vrací se. Vrací se úplně hned, kámo. Úplně krásně, jo. OK, tohle jsou ale bráchovi, takže tyhle si určitě zkoušet nebudu. OK, ale ten vnitřek, ty vole, to je hodně plišový, kámo, to je hodně dobrý. A nemá to být větší jazyk, čím šáhni si na to. Jo, no. Má co? Má? Ne, jo, je to hodně dobrý, bro. Tak to porovnáme, kámo. Jo, je to hodně dobrý, jo. Thanks. OK. Ty vole. OK. Vypadá neponičeně. Jo, vypadá v klidu. OK, teďka mě zajímají ty mikiny, kámo. Já to budu prostě házet všechno asi sem, no. Co je v tomhle? To jsou čím to tady, to jsou všechno krabice. Jo, v tomhle budou asi ty super dranky, kámo. Ty se jako do prasku hodně hodí. No nic. Aha, ty kráso. Pozor. OK, asi normálně vypadá, jo. Co všechno přišlo, je to fakt super, všechno to je kvalitní. Tohle, kámo. Doufám, že ty tepláky. No, Broken Planet mikina asi. To vypadá. Yes, ty vole, tak ta je výborná, kámo. Tak ta je jako luxusní, ty vole. Ty pičo, šáni se, jak je těžká, kámo. OK, chat.
OK, kámo, tak to je výborná. Ty pičo, tak to si pak zkusím, kámo. No mám si ji takhle prostě hodit. Jo. OK. Tyhle, asi to jako vyperu předtím možná velký. Když to budu nosit. To má 2 zipy, jo. No nic. Ty pičo, jak se to zapíná. Tady máme asi první problém, no. Já, že všechno funguje jak má, jo, je to... Jo, je to Nebo prostě ty v klidu ještě všechno. Kámo. Jo, už to dá. OK, prostě. OK. Jak vypadá, kámo? Jako docela dobrý. Loki a size myslíš, že je dobrý, kámo? Fakt. Fakt, kámo. No když já mám pod tím ještě jednu mikinu, ale tak jako... To je jedno. OK, ty jsem jako hodně nadšenej, ty vole. OK, to vypadá fakt jako dobře, kámo. OK. Teďka bych si chtěl, kámo, unboxnout strašně ty tepláky. Helná, tohle budou ponožky, tak ty rychle unboxnou, ale to mě nezajímá. OK, to je fakt ale dobře, kámo. OK. Fakt. OK, kámo. Sice nejsem pro mě, ale vypadají docela to hodně dobře. OK, vlastně stejný, no. Co tomu dodat chat? OK, tohle byla asi druhá mikina. Si myslím. Pičo, co tady spadlo? OK, tohle jsou ty tepláky, ty vole. Kámo, šáhni si na to. OK. Fakt. Tak ty vypadají brutálně, ty vole. Ty pičo, nový drip, ty vole. Fakt. Wow, tak ty, ne kámo, tak ty budu nosit, kámo, 100%, ty vole. Ty jsou jako brutální, kámo. Teďka mi tady čeká, myslím si, že... Ještě, co je tohle? Jo, tohle bude tričko, kámo, Hellstar. Myslím si, že Luky bude takový z average. OK. To je takhle slepený, jo. Se začínají tam s tím dělat, ty vole. OK, ale to bude možná asi velký, nebo ne? Čum. Ne, to je dobrý. OK, to vypadá ale docela dobře, kámo. Čum má ten zadek, kámo. OK. OK, hodně dobrý. OK, a poslední Hellstar mikina, kámo, no to se brutálně těší. Tam myslím si, že má i NFC čip v sobě. OK, kaž. Krávo, to je brutálně těžká. Wow. Taky se tady fotisk, vole. To je na schvál. Chat. A bych řekl, že jo, ty krávo, šáhni si na to, jak to je těžký, kámo. Fakt. Ne jako tohle, kámo, tohle nemáš jak normální mikinu, ty vole. Nevím, proč to dělají tak těžký, ty vole, asi by byl velký shipping. OK, vypadá sám dobře. OK, možná až moc široká, nevím. Až moc dobrá, ne? OK. OK, tak to je to. Asi Fakt. pauzní, kámo, asi To vypnu úplně, ne? No, vypnu.